Dobrý den, jmenuji se Martin Kříž. Budu vám vyprávět o základní stravě. Jak byste měli zhubnout a první základ. Musíte si uvědomit, že každá strava se dělí na bílkoviny, sacharidy i tuky. Propočítat si to, jíst normální porce, 5 až 6 jídel za den a hodně přidávat zeleniny i ovoce. Udejte mi like, jestli vám z toho líbilo, napište mě i do popisového pole a vlevo na okénku kliknout na ikonku odebírat. Přijde vám zpráva, že jsem natáčel další video. Zatím naschledanou.